Jak dlouho znáte Viktorku? 8 let. Kde jste se poznali? Ve škole. A jak si myslíte, že je na tom jeho psychické zdraví? Velice špatně, protože má bohužel jenom 3 kamarády. I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red. Viktorka. Jaký máš názor na Viktorku? No, názor. Myslím si, že je strašně otravný a že se někdy chová jako úplně malé děcko. Na to, že je v 8. třídě. Jaký si myslíš, že na Viktorku mají názor ostatní? A názor ostatních netuším, takže asi tak. A jak dlouho se znáš s Viktorkou? Já jsem ho poznala jako první v první třídě, jenže jsem v druhé třídě přestoupila na jinou školu, kdy on v 6. třídě taky, i kdyby přišel na tu stejnou školu. A potom až v 6. do té 8. takže nějaké 3-4 roky i s tou první třídou. Pokud si stále tady a stále maháš svým životem. Tak dej aspoň odběr, ať to má nějaký smysl. Já na tebe čekat nebudu. Prostě pokud si ho tam nedal, tak jsi jenom... Co si myslíš, že si o tobě myslí ostatní lidé? Tak já si myslím, že všichni si o mě myslí, že jsem vysoce inteligentní člověk, nikoho samozřejmě neotravuju. No a to je, myslím si, že všechno. Co děláš ve svém volném čase? Tak samozřejmě ve volném času hraju počítačové hry. Hodně mě taky baví hry na Xbox. Ale samozřejmě taky jakože ve volném zájmu jako holky. Jo, holky. Jaký je tvůj názor na školu? Tak jelikož je škola zavřená, tak bych ani asi nemusel co říct. A tak samozřejmě jakože jelikož je pes na pětce, tak jako fakt se do té školy nedá chodit. Ale pokud jako se bavíme o online výuce, tak to je solidně na hovno. Jo, tak samozřejmě, co bych chtěl říct, no tak, že pozdravu všechny housky. Pozdravuju všechny housky. Hi girls. Se na ně počkají v tom Albertu, Bile a do jakých supermarketů vy chodíte. Ale... Jako asi tak, no. Takže já jsem rád za tento rozhovor a jsem velice rád. Děkuju. Vsadím se, že ve 2.43 se naprosto všichni podívali, jestli jim náhodou nepřišla zpráva. Potrava Viktorky. Když se velice opatrně a zblízka podíváme na Viktorčin Instagram, můžeme si všimnout, že jedna z jeho potrav jsou šneci. Dále si můžeme všimnout pofiderního kuřete. Když budete pozorovat Viktorku, můžete si všimnout, že má strašně rád chleba s vajíčkem. Hlavně s tím strašně rád otravuje a přestává ve škole. A teď se podíváme na to, jak se Viktorka chová ve volné přírodě. Dobré. Viktore. Udělej jako úplně... Počkej, jako pozu. Učitelka nad náma. Nad náma je učitelka, Viktora. Počkej, stoj. Počkej z profilu, počkej. Jak kamen. Počkej, takhle tak? Tak. Jo, já to nechci viděla. Kamo, tu fotku si uká... Takhle na konci videa bych chtěla říct, že toto video nemá nikoho urážet. S Viktorkou jsme byli domluveni předem, říkal, že mu to nevadí a kdyby mu cokoliv vadilo, tak jsme byli domluveni, že to vystřihnu. Další věc, co bych vám chtěla říct takhle na konci videa, je, že v žádném případě nemůžete jí teďka Viktorku nějakým způsobem urážet, protože jediný, kdo ho může urážet, jsem já. Teďka vám tady postupně hodím všechny sociální sítě od lidí, co byli v tomto videu. Takže pokud jste se dokoukali až sem, tak se běžte ještě kouknout určitě na jejich sociální sítě. Chci se omluvit za to, že už například třeba pes už dávno není na pětce, ale já se to prostě nemůžu. To video jsem dělala, začala jsem ho stříhat před Vánoci a dodělala jsem ho až teďka, protože jsem líná, nechtělo se mi. Takže další video očekávejte taky tak za 2 měsíce.
Takže zatím čau a mějte se jak chcete. Velice good, tu song mám taky stažil na tom konci, ale zapomněla jsem tam dát můj Instagram, takže oprav rychle, je tam můj Instagram, hodem, šup, šup.